Starčlí, tady Google, kecám. Jsem tady a dělám informačku k našemu kanálu na YouTube, už jsem tam dal pár videí. A mám tady hosta jménem Viragon. Takže budem tam dávat kraviny, jako zkoušet lyžovat, pak já točit Minecraft, nějaký hry, a informačky dělat prostě kraviny a něco prostě dělat. Takže čau. Navždy. Ne, navždy ne. To budeme dělat?